Přednáška na téma vztahu Čechů a Slováků mezi léty 1882 až 1918. Byť ten přesah první světové války na tom konci bude jenom drobný, protože to bude tématem další přednášky. Na začátek se podívejme na určité milníky tohoto vztahu nebo milníky toho období 1882 až 1918 ve vztahu Čechů a Slováků. Obecně můžeme hovořit, že ten vztah se vyvíjí skrze 19. století přes velké osobnosti, jako byl Kollár nebo Šafařík. V případě Šafaříka je to samozřejmě i záležitost přímo pražského působení. Naopak v případě Jána Kollára je to poměrně intenzivní snaha ještě ke konci života udržet jazykovou jednotu mezi Čechy a Slováky, když se postavil proti té štúrovské aktivitě samostatné slovenštiny. Dalším výrazným a reálně politickým styčným bodem je rozhodně slovanský sjezd v roce 1848, kde je zastoupena zejména generace štúrovců a jsou to i ty koncepty na možný společný česko-slovenský postup. To, co bude bližším tématem této přednášky, je spíše vývoj v tom vztahu mezi 80. lety 19. století a vznikem samostatného státu. Tady je to možná spíše symbolický mezník rozdělení České a Německé univerzity v Praze v tom roce 1882, který představoval jistý zvýšený potenciál příchodu slovenských studentů na českojazyčná studia a zároveň získávání jiné sociální, intelektuální i kulturní zkušenosti v rámci Prahy nebo českých zemí, což se bude týkat generace osobností, jako byl Šrobár, jako byl Milan Vlastislav Štefánik, nebo i další méně známé osobnosti v českém prostředí, jako je ekonom Fedor Houdek. Samostatnou kapitolou, která ještě je spíše dokladem toho ad personam osobního přístupu k vzájemným vztahům, je kapitola a aktivity tzv. Českých slovakofilů, což jsou jedinci, osobnosti, kteří se zajímají o Slovensko, kteří se snaží pomáhat Slovensku, tady od básníka Adolfa Hejduka až přes učitele Karla Kálala nebo právníka Eduarda Lederera. Jsou to lidé, kteří vlastně jsou aktivní směrem k slovenskému národu, zároveň se i u nich ale objevuje jistý problém s tím jejich paternalistickým přístupem a na druhé straně v reakcích slovenské strany nevždy nadšení z podobného vztahu, respektive podobného přístupu k slovenskému národu. Pokud chceme hovořit o nějakém systematičtějším přístupu ke vzájemnému vztahu, museli bychom přistoupit až k roku 1896, ale i ten rok neplatí tak docela. Sice vzniká Českoslovanská jednota, která ale primárně má být opřená z hlediska svých aktivit o české moravské pohraničí, kde má probouzet českého národního ducha, takzvaně. A teprve po tom roce 1907, který bude klíčový i pro naše líčení, se vlastně posouvá aktivita Českoslovanské jednoty spíše k nějakému vztahu se Slováky. Ostatně ten název Českoslovanská zůstal až do vzniku Československé republiky a to E místo A se tam objeví teprve následně. V tom vzájemném vztahu nemůžeme nezmínit, respektive nejde obejít vztah na poli církevním, v tomto případě výrazně katolickém, a to jsou zejména vztahy slovenských katolíků a politické reprezentace slovenských katolíků, ať už šlo jména jako je Juriga, Hlinka nebo Skyčák směrem zejména na Moravu, a tady se hrává poměrně výraznou roli Velehrad jako jistý symbolický bod společné cyrilometodějské víry, respektive cyrilometodějského uctívání, pořádání poutí, zkušenosti v rámci misijní, protialkoholní nebo i z činnosti zakládání zákonostních družstev. To všechno byly oblasti, v kterých moravský klérus hraje roli vlastně inspirátora svých slovenských kolegů, a samozřejmě je to propojení toho náboženského, katolického s tím národním, národoveckým. Samozřejmě se zde odehrávají i jisté vnitřní spory, kdy se proti sobě staví třeba aktivity katolické moderny, dobových pokrokářů a dalších.
Když se podíváme na vztah Čechů a Slováků před rokem 1914, pokud udržíme hranici války na politické úrovni, tak tam bychom velmi těžko hledali nějaké velmi konkrétní a praktické projevy politické činnosti, politických konceptů nebo dokonce spolupráce. Jsou zde výjimky, o kterých budu samozřejmě hovořit, jako je Tomáš Garrigue Masaryk, ale jsou zde výjimky, které vlastně nedokázaly charakterizovat a strhnout nějaký ten celkový proud, zejména té české politiky, která je orientována stále více v tom, řekněme, vertikálním směru Praha-Vídeň, než horizontálním Praha-Turčianský svatý Martin, protože o Bratislavě, Požoni, Prešporku ještě zatím jako o politickém centru slovenské reprezentace samozřejmě hovořit nemůžeme. Klíčovým se stane rok 1907 a bude to událost spojená s Andrejem Hlinkou, událost spojená s tragédií v Černovej a zároveň s přednáškovým turné Andreje Hlinky po Čechách a Moravě, včetně Vídně, hlavního města, což představoval velký úspěch, řekněme velký propagační až propagandistický úspěch slovenského národního boje a v daný moment to otevřelo cestu pro větší, hlubší a širší poznávání vlastně slovenského národa, zejména z té české části. A jedním z výsledků, ale spíše je to taková konvergence několika aktivit, jsou i takzvané Luhačovické sněmy od roku 1908, kde se scházejí česká a slovenská reprezentace, zase zásluhou i personálních vazeb, třeba doktora Vavro Šrobára s doktorem Pavlem Blahem, který působil v Luhačovicích jako lékař. A dostaneme se k jistým milníkům i před samotnou první světovou válku, kde právě Luhačovické porady roku 1913 předznamenaly jistý posun od těch, řekněme, kulturně osvětových aktivit i k politickému uvažování a rok 1913 je významný také z hlediska vnímání a přípravy programu Slovenské národní strany, kde se ten český moment začne dostávat více do centra pozornosti v rámci samotných úvah Slováků, jakým způsobem vlastně řešit svoji politickou budoucnost. Obecně ten vztah Čechů a Slováků musíme nahlížet každopádně v souvislosti fungování v rakousko-uherském soustátí, zejména po onom rakousko-uherském vyrovnání v roce 1867. Tady jenom pro vaši představu, což samozřejmě znáte, předpokládám, je mapa rakousko-uherského mocnářství, která na jedné straně představuje poměrně velký státní útvar, na druhé straně, když se podíváte na ty jednotlivé barvy, které jsou zde prezentovány, tak to je kombinace jednotlivých historických zemí nebo území a kombinace národností, které tam žily. Takže pro rakousko-uherskou monarchii zcela zjevně ten národnostní problém začal představovat stále bolestivější vlastně místo a jistou křižovatku budoucnosti. Teď nedávno vyšla poměrně zajímavá publikace profesora Štajfa, který hovoří o modernizaci a modernizačním procesu českých zemích a poměrně přesvědčivě tam podává vlastně pohled na tehdejší dobu konce 19. a počátku 20. století v tom smyslu, že i mnohé sociální problémy začaly projevovat dělnickým hnutím, socialismem, sociální demokracií, ustupovaly tomu mnohem silnějšímu proudu, který byl nacionalizační, nacionalistický a národnostní otázka se stala mnohem ožehavější a klíčovou uprostřed vlastně hledání cesty pro rakousko-uherský stát, což se samozřejmě týká jak nějakého politického pohledu Čechů na svoji budoucnost, tak na hledání vlastně slovenské cesty. V tomto případě jsem schválně ale zvolil pojem rozdělená země, protože jsme si říkali, a vy jste ostatně měli i za úkol a poměrně dobře jste zpracovali to období po roce 1867, kdy dochází k výraznému rozdělení těch dvou částí země via facti, nikoli jenom de jure, kdy se přijímá jiná vnitřní legislativa, v tom uherském prostředí začíná působit výrazně maďarizační politika a jiná legislativa funguje přes Říšskou radu ve Vídni v zemích českých na Moravě. To znamená, máme před sebou sice pohled na vztahy dvou národů, Čechů a Slováků, ale musíme tyto vztahy vnímat v kontextu toho, že od konce 60. let vlastně žijí ve velmi různorodých a stále se od sebe vzdalujících součástech jednoho velkého státního útvaru. Například finanční otázky mezi rakouskou a uherskou částí jsou řešeny takzvanými delegacemi, to znamená zvolenými
skupinami, delegacemi poslanců mezi Uherským sněmem a Říšskou radou ve Vídni, kdy dochází v desetiletích a poté i dokonce v kratších intervalech k vyjednávání o vlastně rozpočtu a finančních záležitostech monarchie. Řeší se tady celní politika, řeší se tady třeba ambice Maďarů mít vlastní hospodářské smlouvy do zahraničí, což monarchie vlastně odmítne. To znamená, ty odstředivé tendence maďarské a rakouské části monarchie, když to takhle zjednoduším s těmito dvěma pojmy, byly poměrně zřetelné a začaly vrcholit a řekněme vstupovat do krizového období někdy po začátku století, po tom roce 1901. O stavu slovenské společnosti a slovenské realitě jsme hovořili v těch minulých přednáškách, jenom si připomeňme, přes takové krátké nadechnutí v 60. letech dochází v první polovině 70. let k postupné likvidaci těch základních slovenských institucí, které by mohly představovat nějaký potenciál slovenského vývoje nebo výchovy slovenských elit a vůbec prostoupení, řekněme, širší společnosti tím slovenským charakterem. Jedná se o zrušení 3 slovenských gymnázií v Turčianskom svatom Martině, kláštore pod Zněvom a v Revúci. Jedná se k polovině 70. let o zrušení Matice slovenskej, ještě s tou absurdní douškou, že její majetek je rozdělen mezi maďarizační spolky v Uhrách, zejména v Horních Uhrách. Máme jako mezník poměrně významný národnostní zákon 1868, který hovoří o národnostech, ne o národech. Zároveň slibuje jisté školské a kulturní možnosti rozvoje, které sám nenaplňuje. No a pak tady máme tu maďarizační politiku, která se začne zcela konkrétně pod hrabětem Aponím projevovat školskými zákony a jednání o nich mezi lety 1906 až 1907, což představovalo v podstatě velký zásah do toho obecného úplně základního školství, kde se měl navyšovat počet hodin maďarštiny, což v konečném důsledku mělo představovat vlastně další krok k té poměrně agresivní maďarizaci, pokud je o nemaďarské národnosti v Uhrách. No a samostatnou kapitolou jsou takzvané uherské volby. Kolem nich se odehrávalo mnoho velmi nestandardních projevů brutality, machinací, manipulací a vlastně reálně se ta uherská maďarská politika snažila nivelizovat jakékoliv národnostní snahy, což se ale týkalo nejenom národností, ale i části opozice, kterou třeba od 90. let tvoří katolický NEP-Part jako maďarská lidová strana, ale zejména kolem uherských voleb v jejich samotné vládní krizi let 1905 až 1906 vznikne taková třaskavá národnostní situace, která nakonec vyvrcholí soudními procesy s Havroš Robárem, s Andrejem Hlinkou a nakonec se součástí tohoto povolebního boje a vývoje stane i ta samotná tragédie ve vesnici Černová v roce 1907, což způsobí zase, řekněme, tu propagační vlnu zájmu o Slovensko i v českých zemích a na Moravě. Kdybychom tedy postupně přistoupili k jednotlivým oblastem spolupráce mezi českým a slovenským národem, na prvním místě bychom museli hovořit o takzvaných slovakofilech, to znamená osobnostech, které se zabývaly Slovenskem, které se zajímaly o Slovensko. Už jsem některá jména zmínil. Adolf Hejduk byl takový uctívaný, uznávaný český básník. Myslím, že přinejmenším znáte jeho dílo Cimbál a husle, což vlastně se inspirovalo i slovenským, v tomto případě hornouherským a slovenským prostředím. Vedle toho působí učitel, nakonec i ředitel dívčí školy v Písku Karel Kálal, který je velmi aktivní směrem k slovenskému národu, píše množství brožur, publikací, láká Čechy k turismu na Slovensko, ale už se u něj třeba projevuje ten paternalistický přístup, kde velmi jednoznačně hovoří o starším bratrovi, který musí pomáhat tomu mladšímu bratrovi, což je přesně ta póza, kterou samozřejmě výrazná část slovenské politiky odmítala. Kálal nemá příliš mnoho vlastně partnerů na slovenské straně a když, tak se spojí s takovými zvláštními osobnostmi, jako byl vydavatel Karol Salva, který nakonec s tím vydavatelským podnikem, podpořený mimo jiné i Čechy, zkrachuje a utíká do Spojených států amerických, kde nakonec umírá.
Je tady dále jméno Josefa Rotnágla, to budeme ještě zmiňovat, protože to je významná postava českého slovakofilského hnutí, ale už ne z hlediska, řekněme, toho individuálního personálního přístupu, jakési až jurodivé osobní aktivity, ale Josef Rotnágl jako komunální politik, jako budoucí starosta vnitřní Prahy, je spojen s Československou jednotou jako s organizací a s ním je právě spojena systematická práce v pomoci slovenskému prostředí, která se odehrává jak na poli finančním, tak na poli vydavatelském, výměny publikací nebo aktivity, která byla například spojena s výukou slovenských učňů v Čechách a tak dále. Takže Josef Rotnágl už je představitelem té slovakofilské generace, která je spíše opřena o organizaci. Postupujeme tady, řekněme, od osobních ambic nebo spíše osobních aktivit lidí typu Hejduka, Kálala anebo Eduarda Lederera, což je také tady zmíněná osobnost, což byl Jindřich Hradecký právník s poměrně zajímavými mezinárodními kontakty. No a jméno, které ještě nepadlo, je Alois Kolísek, což shodou okolností je ten kněz vpravo na té fotografii, což byla významná postava slovakofilského hnutí z hlediska katolické politiky. Kolísek měl svoji faru, poměrně bohatou faru v Hodoníně, pocházel z rodiny, kdy několik jeho bratrů bylo kněžími. A Kolísek bude významný právě kolem roku 1907, kdy jako osobní přítel Andreje Hlinky zprostředkuje vzájemné kontakty, Hlinkovo-přednáškové turné a vlastně bude zprostředkovávat ty vztahy mezi slovenskými a moravskými závorka českými katolíky. Na té fotografii, která také mnohé vlastně svým způsobem ilustruje, je kromě Kolíska ještě stojící Pavol Blaho, což je vlastně lékař, který bude působit v Luhačovicích jako lázeňský lékař a bude stát také na těch pozicích československé spolupráce a bude jedním z organizátorů těch budoucích luhačovických porad. A na židli sedící mezi nimi je skotský novinář, spisovatel Seaton Watson, který bude zase významný jak z hlediska informovanosti Evropy o slovenském národním boji na počátku 20. století a třeba o těch uherských zločinech, postupu během voleb, manipulacích a tak dále, ale bude významnou postavou i pro Tomáše Garrigua Masaryka a jeho zahraniční akci během první světové války, protože bude významnou spojkou vlastně do britské politiky během vyjednávání o tom novém konceptu československého státu. A tady bylo samozřejmě výhodou, že kontinuálně se Seaton Watson věnoval středoevropské situaci, původně přijíždí vlastně do rakousko-uherské monarchie zmapovat situaci v Uhrách, ale později se přesvědčí o těch krutých maďarizačních aktivitách a začne psát poměrně ostré obžalující spisy nebo články na téma maďarizační uherské politiky a postaví se do značné míry velmi jednoznačně za práva těch nemaďarských národů v rámci uherské části rakousko-uherské monarchie. Už jsem zmínil Karla Kálala. Karel Kálal je osobnost, která vlastně působí v tom československém kontextu od 80. let 19. století prakticky až přes první republiku, když tam už je výrazně méně aktivní. Už jsem řekl, že patřil k takovým těm spíše jako originálním, jurodivým, kritickým představitelům české slovakofilské veřejnosti. Nejenže se snažil o Slováky takzvaně starat a vydávat publikace a třeba vyzývat i k investicím na Slovensku, ale na druhé straně byl velmi kritický a nebál se i kritického ostnu, kritizoval slovenské představitele pro jejich pasivitu, některé z nich dokonce obvinil z alkoholismu a podobně. To znamená, když jste na pozicích někoho, kdo o vás hovoří jako o mladším bratrovi, zároveň vás kritizuje, že část vašich představitelů jsou alkoholici a političtí amatéři a máte pocit, že nám mají být ještě vděční. Když to takhle úplně zjednoduším, tak Kálal došel během těch let spolupráce a let snahy o, řekněme, nějaký československý koncept k poměrně velkému zhrzení. Právě po počátku století se dostávají do centra kritiky těch klasických představitelů Slovenské národní strany, jako byl Vajanský, Škultéty a další, a píše svým přátelům takové až jako sebelítostné dopisy a teze. Já tady cituji z jednoho z dopisů: 15 let mou činnost ignorovali, 16. mi začali nadávat, takže
Jednalo se o poměrně zrzeného Slovakofila nebo muže, který vlastně se cítil být zneuznaný z hlediska své dlouhodobé proslovenské aktivity. Když v době první republiky připravila Československá jednota anketu na téma československého vztahu, jeho vývoje a vůbec pohledu na situaci před rok 18 a za rok 18, tak Kálal byl logicky jedním z těch oslovených, ale zároveň byl jedním z těch, kteří byli vlastně velmi, ať už zhrzení nebo kritičtí. Zase cituji z této ankety: česká láska ke Slovensku je ojedinělý úkaz ve slovanstvu, ba ojedinělý úkaz v dějinách evropských, jakož také slovenské neporozumění je ojedinělé. To znamená, klade tady proti sobě tu velkou českou snahu, která vlastně se snaží o pozvednutí slovenského národa, a ten nevděk, který nastal z druhé strany, tady samozřejmě nebo viditelně logicky zobecňoval tu situaci, kdy skrze ten svůj osud a zároveň to píše v době první republiky, kdy se už objevuje to slovenské autonomistické hnutí, takže pro Kálala je to vlastně nepochopitelné, že pro něj jsou Češi ti, kdo zachraňují Slováky, a dostává se jim nadávek ignorance, v případě obvinění z paternalismu a podobně. Ale je to významná postava, jenom když se projdete katalog Národní knihovny a počet publikací, které Kálal vydává na téma československé spolupráce nebo samotného charakteru Slovenska, tak je to poměrně úctyhodné dílo. A zároveň se snažil hledat takové ty umělá propojení z hlediska společných dějin, kdy samozřejmě mezi Velkou Moravou, dále husity, bratříky, jiskry z Brandýsa až po 19. století, tak trošku uměle vytváří ten společný česko-slovenský historický kontext, který společný nebyl. I když se po roce 1918 a třeba po roce 1948 a dále snažili psát společné československé dějiny, tak ono to moc nefungovalo. Až do toho roku 1918 byly to různé dějiny, byly to různé předpoklady a velmi těžko se v tom hledala nějaká společná linka. Ten vývoj je prostě jistým způsobem mimoběžný, což se teda projevilo i v rámci toho vzájemného vztahu, který nastává po vzniku společného státu. Už jsem na začátku říkal, že důležitým a symbolickým aspektem je vlastně založení, respektive rozdělení Pražské univerzity na českou a německou část. V zápětí vzniká spolek slovenských studentů v Praze, spolek Dětvan, jehož materiály jsou v archivu Univerzity Karlovy. Mezi jeho členy patří významné budoucí osobnosti slovenské politiky, ať už to bude Šrobár nebo Štefánik, anebo spisovatel Matěj Bencur, Martin Kukučín svým pseudonymem. Takže tady vzniká nejenom velmi silná generace Slováků, kteří jsou spjati s českým prostředím, ale zároveň jsou spjati i s prostředím, které je významně liberálnější než to prostředí slovenské. Oni se inspirují jednak tímto prostředím, jednak přímo třeba osobností Tomáše Garrigua Masaryka, který, jak ještě budu zmiňovat, je také jedním z mála, kdo vlastně se věnuje té slovenské otázce a slovenské realitě, i proto, že se považuje za moravského Slováka, mimo jiné, a vlastně svým způsobem chce inspirovat tu mladou slovenskou generaci v Praze, vyzývali, aby začali vydávat časopis, aby začali být mnohem aktivnější v kulturní oblasti, což se v té první generaci úplně nedaří, a v té následné už se to podaří poměrně výrazně, kdy oni zakládají reví Hlas, takzvaní hlasisté, což je rok 1898, a to je inspirováno právě tím pražským liberálním a z pohledu konzervativních Slováků, jako byl Vajanský nebo Škultéty, přímo pokrokářským a téměř bezbožným ideím. To znamená, dochází tady k nějakému propojení té nové mladé slovenské generace s českým prostředím, což je velmi důležité, hlavně pro budoucnost. Na druhé straně tohle propojení a zároveň, řekněme, přinášení těch nových myšlenek způsobuje také vnitřní pnutí a třenice v samotné slovenské společnosti, kdy na jedné straně stojí ten konzervativnější Turčianský svatý Martin s těmi bardy Slovenské národní strany, na druhé straně stojí ti až pokrokářští mladíci, kteří přicházejí z univerzit zpátky na Slovensko, a vedle toho nesmíme zapomínat a opomínat také katolickou politiku a řekněme ten katolický národní proud,
který je čím dál hlasitější, zejména po začátku století, mezi léty 1901 až 1913 se poměrně výrazně etabluje nebo ukazuje v tom veřejném prostoru. Takže toliko k studentům a inspiraci toho liberálního prostředí z hlediska Prahy nebo české společnosti. Ale už tady bylo vidět, že se ocitáme zároveň i v jisté situaci rozporů mezi tím, řekněme, konzervativním proudem slovenské společnosti a těmi Slováky, kteří jsou příliš napojeni na Čechy. Tady už se objevuje taková ta disonance, která potom začne fungovat, kdy pro ty konzervativní a jistým způsobem nábožensky hluboce založené Slováky je ten český v uvozovkách ateismus, pokrokářství, bezbožnictví, husitismus a všechny tyhle pojmy, které padají, vlastně nepřijatelný. To znamená, ten rozpor se tady pohybuje v takové jako nábožensko-mentální rovině, která se poté projeví i politicky třeba během událostí první republiky. Už jsem zmínil, že kvalitativní skok, skutečný skok v spolupráci mezi českým a slovenským prostředím představuje organizace Československá jednota. Byla založena tedy, abych to zopakoval, v roce 1896 po několika marných pokusech, kdy ještě samotná rakouská vláda, respektive úřady, nepovolovaly ten spolek, potřebovali vlastně několik let ti iniciátoři. Nejdřív to mělo opravdu za účel starat se o české obyvatelstvo v pohraničí, to bylo vnímáno zejména v rámci nebezpečí života uprostřed toho německého živlu a postupně se ty aktivity rozšiřují i mimo hranice historických Čech a Moravy, zejména v prvních snahách a aktivitách na Slovensko, což se výrazně změní tím rokem 1907, kdy se Československá jednota vlastně výrazně začne věnovat slovenské otázce a vlastně stane se jedinou takovouto systematickou organizací, byť třeba zase z jiné strany kritizovanou Tomášem Garrigue Masarykem, že není příliš aktivní. Ale tou nejvýznamnější postavou tady určitě je a bude inženýr Josef Rotnagl, který je zde na fotografii, který se stane jednatelem a vlastně hlavní postavou Československé jednoty. Ta pomoc a spolupráce vlastně probíhá v několika rovinách a různými formami. Jednou z těch rovin je, řekněme, informační a kulturní pomoc, kdy na Slovensko jsou posílány knihy, noviny, ale i finance, kdy se podporují nakladatelé slovensky psaných novin, a to jak liberálnějšího Hodžova, slovenského deníku a týždeníku, tak například Lidové noviny Antona Bělka, čili ta Československá jednota nebyla zaměřena nějak primárně ideově, ale snažila se vlastně vyhledávat ty slovenské národní projevy a ty podporovat, ať už mohlo jít o liberálnější směr prezentovaný třeba Hodžou, anebo směr klidně té katolické, křesťanské, národní slovenské politiky reprezentovaný ludovými novinami. Další aktivitou a další rovinou byla snaha o tu další generaci. Tady byl samozřejmě jeden z velkých problémů v oblasti středních škol a gymnázií a absence vlastně slovenské střední školy, k tomu se dostaneme kolem roku 1913, ale třeba jednou z aktivit, která byla také v tomto období rozběhnutá, bylo přijímání slovenských učňů do Čech, kdy čeští mistři se jich měli ujímat a vlastně vychovávat je v tom českojazyčném prostředí, to znamená slovanského blízkého jazyka, mimo vlastně tu realitu jako uherských mistrů a zároveň kromě poznání vzájemného a kromě nějaké investice do toho řemeslného vzdělání, tady mělo jít to posilování vlastně vzájemných vztahů v té nové generaci. Mělo to zase i svůj negativní zpětný ráz, kdy z hlediska těch části konzervativních Slováků byli ti aktivisté Československé jednoty čas od času častováni vlastně nadávkami nebo řekněme odsouzeními, že takzvaně kradou slovenské hochy do Čech, protože problém samozřejmě mohl nastávat v té chvíli, kdy byl daný učeň prostě reálně šikovný, etabloval se v tom českém prostředí a ne vždy platilo to, že se zpátky navrátil do těch horních Uher, aby vlastně svým způsobem šířil dál tu osvětu a společný československý vztah. Takže ne vždy to fungovalo tak, jak si to možná představovali. Důležitý moment a důležitou rovinou je vlastně opačný trend, ne posílání věcí na Slovensko, ale
informování o Slovensku v českém prostředí, kdy se právě aktivisté Československé jednoty snaží, aby ta česká společnost měla a získávala informace o Slovácích. Jde hlavně o novinové články, brožury, samostatnou vlastně publikační činnost, která měla ukazovat ten směr československého vztahu. Na těch narození a smrti Josefa Rotnágla on opravdu postihl ten československý vztah jako téměř ve všech důležitých kapitolách té první poloviny 20. století, od aktivity slovakofilské přes Československou jednotu, založení společného státu, fungování v republice. Mimo jiné Rotnágl se stane za Slováky i členem slovenského klubu revolučního národního shromáždění v roce 1918 a mimo jiné pro slovenské studenty schání i v Praze prostor koleje, ale zažil i druhou světovou válku a následný poválečný vývoj. To znamená, je to opravdu taková živá paměť toho československého vztahu skrze první polovinu 20. století. Jak už jsem řekl, nemůžeme opominout poměrně silný vztah mezi slovenskými a moravskými katolíky, přeneseně i českými. Jeho centrem byl Velehrad jako místo cyrilometodějských poutí a jisté symbolické místo té křesťanské slovanské vzájemnosti. Takže i z hlediska, řekněme, role víry a církve v tom veřejném prostoru tady ta Morava sehrává mnohem významnější a aktivnější roli než to samotné české prostředí, které přece jenom bylo vnímáno i samotnými Slováky jako výrazně liberálnější až jako proticírkevní, což zase bylo dáno jak politickými projevy pokrokářů, socialistů a dalších. Zatímco na Moravě to postavení katolíků bylo jak historicky, tak do budoucna vlastně výrazně silnější. A jak už jsem řekl, ta inspirace z hlediska moravských kněží nebyla jenom ve formě nějaké religiózní spolupráce, účasti na bohoslužbách, na poutích, zejména té velehradské, ale mělo to spoustu i těch praktických momentů a praktického charakteru, kdy právě mezi moravskými kněžími se Slováci, jako je Andrej Hlinka nebo Ferdiš Juriga nebo Florian Tománek, snaží vlastně učit ty základní kroky, jakým způsobem nově sociálně působit třeba mezi věřícími. Jednalo se zejména o, dnes bychom řekli, vyloučené lokality, ale o místa, která měla svůj obrovský problém, ať už z hlediska chudoby, alkoholismu a dalších sociálních střetů. To znamená, slovenští kněží, kteří jsou politicky aktivní, se snaží učit, jak zakládat záložní spolky, spolky protialkoholní. Třeba Andrej Hlinka ve svém prvním působišti na faře tedy Sliače zakládá i protialkoholní spolek, kdy se snaží vlastně působit v tomto sociálním prostředí ještě ve spojení s tím charizmatem a učí se zároveň i, řekněme, schopnost organizovat se. To je další moment, kdy to moravské kněžstvo samozřejmě má i své politické zkušenosti, i politické ambice a ta katolická moravská politika je rozhodně viditelná, takže i pro Slováky to představuje jistou inspiraci před rokem 1914. Důležitým momentem, který nesmíme zapomínat, jakkoliv se bavíme o spolupráci mezi Slovakofily, Československou jednotou nebo katolíky, bylo pořád to, že mezi oběma součástmi monarchie fungovala hranice a ta hranice byla do takové míry vlastně absurdní s tím způsobem, že třeba rád říkám jako příklad, když se Alois Kolísek snažil velmi aktivně pracovat pro Slováky, jak na hornouherském území, tak jinde, tak na něj byl vydán v Uhrách zatykač. Ten zatykač platil v Uhrách a mohl být v Uhrách zatčen svého času pro protimaďarskou činnost, ale ten zatykač neplatil na té rakouské části, čili ta hranice vlastně představovala mezník i z hlediska legislativy, jejího dosahu a přístupu vlastně k konkrétním aktivitám, kde těm moravským českým kněžím na Slovensku je vytýkána panslavistická orientace a snaha o vlastně podporu těch panslávských takzvaných aktivit slovenského kněžstva. Tady je samozřejmě další, řekněme, politickou komplikací to, že od 90. let 19. století funguje ta maďarská lidová strana jako Népárt, která se snaží angažovat
významné politiky i slovenského katolického proudu. Částečně se jim to daří, ale třeba Andrej Hlinka se postupně vyváže z té spolupráce s NEPartem a postupuje spíše spojitě s tou Slovenskou národní stranou a dokonce si jak v roce 1905, tak v roce 1913 pokouší založit vlastně vlastní politickou platformu Slovenskou lidovou stranu, což se reálně podaří až po konci první světové války z hlediska její činnosti až v prosinci 1918. Už jsem několikrát opět zdůraznil, že klíčovým rokem pro společný vztah je rok 1907. Tady musíme vyjít až z událostí předchozích voleb 1906, na kterých kandidoval vlastně v okrese, kde byl Hlinka farářem kolem Ružomberku, Vavro Šrobár, a jakkoliv ti dva se znali a byli svého času i přáteli, tak byli velmi různí. Šrobár jako hlasista, pokrokář, bývalý pražský student, Hlinka jako sice národovec, ale katolický kněz. Každopádně během těch voleb do parlamentu, do kterých Šrobár vstoupil jako kandidát, nebyl nakonec zvolen. Hlinka ho podporoval a jak Šrobár, tak Hlinka měli mnoho veřejných vystoupení v rámci této volební kampaně, což mělo ale po volbách samotných za následek jejich kriminalizaci. Byli oba obžalováni, postaveni před soud. To mělo ještě další dohru pro samotného Hlinku, který byl zároveň svým biskupem Alexandrem Párvym zbaven možnosti vykonávat kněžskou funkci, to znamená byl suspendován, nemohl vykonávat vlastně obřady, takže na Hlinku měl dopadnout jak světský, tak církevní trest. A to všechno v situaci, kdy vlastně ve vesnici Černová, což je rodiště Andreje Hlinky, si i díky sbírce a podpoře obyvatel, včetně podpory Andreje Hlinky, místní obyvatelé postavili kostelík a očekávali, že jej vysvětí Andrej Hlinka. Takže najednou jsme v situaci, kdy Hlinka je obžalován, je zároveň v církevním trestu, vzhledem k tomu, že se čeká na výsledky soudu, tak zrovna v ten okamžik na podzim 1907, kdy Hlinka zároveň nemůže vykonávat své kněžské povolání, mu domluví Alois Kolísek, jeho hodonínský přítel, přednáškové turné po Čechách a Moravě, primárně po Moravě. A Hlinka tedy odjíždí na Moravu, kde má velmi úspěšné přednášky jako takový mučedník na téma maďarizace a na téma slovenské situace. Do toho přijde tragická situace 27. října 1907, kde se maďarské úřady, církevní i světské, rozhodnou s podporou četnictva vysvětit ten černovský kostel. Farář, který je pověřen biskupem, tam zajede vlastně s četnickou kuratelou. Obyvatelé jsou proti, aby ten kostel vysvětil kdokoliv jiný než Andrej Hlinka, který je v té době na Moravě. A dojde ke střetu před samotným kostelíkem a během tohoto střetu umírá 14 vesničanů, včetně některých vzdálenějších, dokonce příbuzných Andreje Hlinky. A jednalo se vlastně o velký mezinárodní skandál a masakr 14 zastřelených během svěcení kostela. Maďarská politika s tím měla ohromný problém v Evropě, protože se zvedla velká vlna solidarity, jak v Čechách, tak jinde. A najednou tenhle ten výbuch a tato oběť znamenaly pro Hlinku úplně jiné postavení během toho jeho přednáškového turné. On se ocitá vlastně ve středu pozornosti české i moravské společnosti a Hlinka je najednou ten velký hrdina, který bojuje proti církvi, tak proti maďarské státní moci. Absurditou nebo absurdní pointou toho příběhu z Černové je, že nakonec maďarské státní úřady obvinili z pobuřování nikoliv ty četníky, ale ty demonstrující a část z nich, včetně sestry Andreje Hlinky, měla jít ještě do vězení. A do toho se dokončily Hlinkovy soudní procesy a on byl odsouzen vlastně na 2 roky do vězení, Vavro Šrobár na 1 rok. Tady je zase vidět, že Hlinka dostává jako podporovatel poslaneckého kandidáta vlastně vyšší trest než samotný poslanecký kandidát. Každopádně ta hrůza, která se odehrála v Černové, má ohromný dosah na veřejné mínění a Hlinka se stává svým způsobem hvězdou v tom českém prostředí.
přednáší v několika desítkách měst, od Prahy po Plzeň, po Brno, dokonce se ocitá ve Vídni na přednášce pro české poslance. V Praze nadšení studenti vypřáhnou Hlinkovi koně z kočáru a zavezou ho do hotelu a má tady ohromnou podporu právě, že jeho jméno jako slovenského národního bojovníka je zároveň spojeno i s jeho bojem nebo odporem proti biskupu Parvimu. On se pustí i do církevního sporu, kromě toho světského soudního. Vlastně jde do sporu se svým biskupem před církevními autoritami a ten spor se dostane až ke Svatému stolci. Opět mu s tím pomáhá Alois Kolísek se spoustou dalších podporovatelů. A zároveň se tady už objeví i další disonance v tom českém prostředí, kdy to české pokrokářské, socialistické a národně sociální hnutí si moc neví rady s tím, kdy národním vůdcem je katolický kněz, takže se objevují ty typizované články slovenský Hus v Praze, kdy vlastně vyráběli z Hlinky něco trošku jiného, než byl. On byl ve skutečnosti poměrně standardním katolíkem, který nechtěl rozhodně z tohoto ranku vystoupit, což se projevilo v příštích letech, kdy začal kritizovat české prostředí pro jeho ateismus, husitství a podobně. Ale jsme ještě na podzim roku 1907, kde je Hlinka prostě velkou hvězdou a kde je osobností, kterou Češi uctívají. Díky Černové a zároveň vzhledem k tomu, že rok 1907 je nejenom rokem černovské tragédie, nejenom rokem Hlinková přednáškového turné a nejenom třeba rokem aktivit Československé jednoty, která pořádá i další přednášky po Čechách a Moravě, ale je i rokem těch školských zákonů hraběte Aponiho, které mají maďarizovat ty nejnižší slovenské maďarské školy, tak na obranu Slováku se zvedla poměrně výrazná mezinárodní pozornost. Právě třeba díky Eduardu Ledererovi a Karlu Kálalovi se podařilo do celé záležitosti angažovat norského spisovatele, držitele Nobelovy ceny za literaturu Bjørnstjerne Bjørnsona, který píše články do světového tisku na obranu Slováků. To znamená, ta maďarská politika se dostává pod palbu kritiky i díky těm školským zákonům, které vlastně jsou kritizovány, že chtějí takzvaně vyhubit, pokud bych použil název Kálalovy brožury, vyhubit slovenský národ. Podobnou činnost a články píše Seton Watson, a takže ta podpora se objeví jak ve velkých německých, francouzských nebo britských novinách. A je tam vidět ta velká aktivita českých slovakofilů v zákulisí, dokonce i díky tomu, že velký spisovatel Lev Nikolajevič Tolstoj má za jednoho ze svých osobních lékařů slovenského lékaře, tak je tady snaha vtáhnout do podpory Slováků i Tolstého, který nakonec odmítne, protože se to příčí jeho pacifistickému přístupu ke světu a nechce být vlastně aktivní v konkrétním z jeho pohledu politickém sporu, takže Tolstého se nepodaří dostat na tu slovenskou stranu i přes snahy těch českých slovakofilů a některých Slováků, ale každopádně má slovenská kauza poměrně velkou mezinárodní podporu a velkou mezinárodní dohru, kdy se slovenská otázka vlastně objevuje v tom celoevropském, celosvětovém měřítku. Proto je ten rok 1907 tak významný. Vlastně Slováci se dostávají vlastně na mezinárodní fórum jako národ, který je utlačován a na který by nemělo být zapomenuto. Kdybychom zkusili nějak zjednodušeně shrnout výsledky roku 1907 pro české prostředí, abychom se zase navrátili zpátky do Čech, česká veřejnost i díky velmi masivním přednáškovým turném organizovaným jak Československou jednotou, tak třeba katolíky nebo školskými úřady, školskými aktivitami, sokolstvem. Je tady obrovská znalost nebo výrazně kvalitativně vyšší znalost slovenského prostředí než doposud. Ne nijak závratná, ale objevuje se tady přece jenom už nějaké povědomí o Slovácích a jejich problémech v Uhrách. Dále zafunguje i finanční podpora ve smyslu třeba konkrétní sbírky na černovské sirotky, sejde se až 30 000 korun tehdejších, ale jak už to podobných sbírek čas od času bývá, část se rozejde a nikdo neví kam, než doputuje k samotným černovským sirotkům, ale je už tady vlastně snaha o konkrétní finanční podporu slovenských aktivit a zvedá se také výrazně proslovensky aktivita Československé jednoty,
kdy k roku 1913 za těch příštích 5 let má skoro 3,5 tisíce členů, což už také není málo. A takže vlastně po tom roce 1907 můžeme hovořit o kvalitativním skoku z hlediska znalosti českého prostředí vůči Slovensku. On nebyl nějak výrazný v tom celospolečenském charakteru. Přece jenom v těch mnoha milionech obyvatel, těch 6,5 milionech, mít 3,5 tisíce členů jednoty, která se zabývá Slovenskem, není bůh ví co, ale je to vůbec něco, co se tady vlastně objevilo a do té doby jsme mohli hovořit maximálně o konkrétních jednotlivých slovakofilech, ale najednou tady máme organizaci. Zároveň tady máte pohled a obrázek na Luhačovice, kde se od roku 1908 pořádají luhačovické porady. Oni v počátcích mají tak 30 lidí, kde se scházejí lidé z jedné strany Čech, druhé Slovenska, ale třeba před rokem 1913 už je to několik stovek lidí, kteří sem přijíždějí, ale opět je tady vidět jistá nevyrovnanost, kdy na české straně jde spíše o kulturní, osvětové pracovníky, kněží, učitelé, státní úředníci a tak dále, zatímco z té slovenské části přijíždí ta politická elita vlastně vůdců Slovenské národní strany. Tady je to trošku nevyvážené, kdy v Luhačovicích nedochází k těm jako poradám politických špiček, že by na jednu stranu sedl Klofáč, Kramář a na druhé straně seděli Dula, Mudroň nebo další. Každopádně zase jde o jistý kvalitativní posun oproti předchozí neznalosti nebo neaktivitě. No a pak je tady ještě proměna Hlínkova obrazu ve výsledcích roku 1907, kdy z toho muže, který se stane modlou pro Čechy a slovenským Husem, se nakonec stane zavržený katolík, neboť Hlinka má sice skvělé vzpomínky na Čechy, ale postupně v několika dopisech kritizuje český proticírkevní postup a český ateismus a pokrokářství a tak dále, což mu samozřejmě nepomůže, zejména na stránkách pokrokářského tisku, ale pak se Hlinka vlastně takzvaně podrobí svému biskupovi. On ten jeho církevní příběh má ještě další dohru, vyhraje ve Vatikánu, vyhraje u svatého stolce tu svoji při, to znamená, že ta suspenze je zneplatněna, ale v rámci poslušnosti v katolické církvi je Hlinka vyzván, aby se omluvil svému biskupovi za své chování a výroky. Hlinka to učiní, omluví se po příchodu z vězení biskupu Alexandru Parvimu a získá zpět svoji ružomberskou faru. A to je v očích Čechů zrada. To, že se ponížil před tím biskupem, kterého předtím to, že se mu omluvil, to berou ti čeští politici, socialisté, pokrokáři, ale i část těch katolíků jako vlastně nepochopitelný krok. A tady Hlinka ukáže, že je více tím poslušným katolíkem a zároveň samozřejmě ve hře je i ta velmi bohatá ružomberská fara, o kterou nechtěl přijít, protože vůbec volba faráře v Ružomberku, když si přečtete výbornou publikaci profesora Romana Holce, Andrej Hlinka, tak tam vidíte, že volba farářů v takto bohatých farách byl vlastně reálný téměř boj o poslanecký mandát, který se Hlinkovi v předchozích letech podařilo vyhrát a teď se do té fary chtěl zase vrátit. Když jsem zmiňoval aktivity mezi Slovakofily, jednotou, katolíky a klíčovým rokem 1907, musíme se podívat také na politiku a v případě politiky asi nejvýrazněji na osobnost Tomáše Garrigua Masaryka, který již před rokem 1914 třeba jakožto identitně se cítící moravský Slovák tráví třeba s rodinou dovolené na Slovensku, má poměrně podrobnější znalost slovenské politiky na rozdíl od ostatních představitelů českého národa, kteří se orientují a směrují na Vídeň. Mimo jiné proto se třeba slovenská otázka nebo potřeba propojovat se se slovenskou politikou objeví i v programu realistů Masarykových a i on svoji publikační činnost v některých momentech opírá o potřebu československé spolupráce. Čili tady je zase nastaven nějaký kontext, který potom může dokonce směrovat až k tomu odvážnému a do značné míry avanturistickému plánu vytvoření československého státu. A vůbec bychom neměli podceňovat ještě další moment Masaryka, protože on působil jako velmi inspirativní učitel a je to právě jeho inspirace těch slovenských studentů v Praze, která vlastně propojí to pojetí nové generace slovenských studujících mladíků a budoucích slovenských elit. Vždyť ten student Štefánik se nakonec stane i velmi významným
členem toho týmu, který zakládá československý stát. Zároveň, abychom to zmínili v celém kontextu, Masaryk sám je poměrně osamocená postava, on je po těch volbách 1907 i 1911 víceméně jediným poslancem za svoji stranu ve Vídeňské říšské radě, zjednodušeně řečeno je více vlivný než mocný a ty jeho teze padají na úrodnou půdu, on je čten, ale na druhé straně nemá za sebou nějakou velkou politickou stranu, která by třeba prosazovala reálně československý vztah i do těch konstruktů české politiky před rokem 1914. Nehledě na to, že Masarykova osobnost byla složitá i v tom, že on se nebránil kritice strany, takže i přesto, že jezdí na dovolenou na Slovensko a přátelí se i s rodinou Světozára Hurbana Vajanského, tak mu nedělá problém o Hurbanovi Vajanském napsat, což měl pravdu tedy, že Vajanský je zároveň ruským agentem v tom smyslu, že je placen Petrohradem, protože Vajanský se snaží o rusofilskou slovanskou politiku a to samozřejmě způsobilo u Vajanského poměrně výrazný vztek. A od kdy už se vlastně do smrti Vajanského v roce 1916 vlastně zpátky nesmířili. Situace před rokem 1914 je důležitá z hlediska analýzy v samotné slovenské politice. Pro slovenskou politiku a slovenskou národnou stranu, kterou představují osobnosti jako Mudroň nebo Dula na obrázku, byly významné určitě ty Luhačovické porady od roku 1913. Právě na těch poradách v tomto konkrétním roce se objevily i konkrétní plány na vybudování a zřízení slovenského gymnázia na Moravě, které mělo být podpořeno vlastně z české strany a mělo by saturovat tu potřebu přípravy nových slovenských elit, která nebyla možná na uherském území. Svým způsobem bychom to mohli nazvat takovým organizačním bypassem, kdy vlastně ta gymnaziální instituce na moravském území měla saturovat to, co nebylo možné na uherském slovenském území. K tomu nedošlo vzhledem k vypuknutí první světové války a vlastně s organizačním složitostem. Zároveň se dostáváme do situace, kdy se i v programu Slovenska těsně před rokem 1914 objevují teze o spolupráci s českým národem nejenom na úrovni kulturní a osvětové a školské a vzdělávací, ale třeba právě na úrovni politické. To je velký posun i té samotné slovenské politiky, která podobně jako politika česká směrující do Vídně, tak ta slovenská musela směrovat do Pešti. To byla prostě logika rozděleného. Ale tady se poprvé přes ty aktivity jednotlivců přes rok 1907 až přes Luhačovické porady vlastně dostáváme někam předvečer války, kde i slovenská politika samotná začne vnímat ten český směr nebo československou spolupráci jako nějaký možný relevantní směr pro své budoucí fungování a můžeme tedy hovořit o kvalitativní posunu ve vzájemných vztazích, byť ten posun stále se nedostal do nějakých konkrétních politických konceptů a, jak říkám, česká politika stále neměla Slováky rozhodně v centru své pozornosti. Ona vyjednávala nějaký svůj relevantní vztah s Vídní a Slováci prostě nebyli téma, to si řekněme zcela otevřeně. Dokonce někteří čeští politici, jako například Klofáč, jezdili i do Pešti vyjednávat s maďarskou politikou, se kterou se v některých konkrétních agendách chtěl spojovat vůči Vídni. To znamená, byl zase zpětně kritizován, že jedná s těmi šovinistickými Maďary, kteří potlačují Slováky, právě protože v jeho očích a v očích, řekněme, toho politického konstruktu pořád fungoval ten směr Praha-Vídeň a ta slovenská karta vlastně nehrála v úvahách českých politiků roli. Samostatnou kapitolou je složitý vztah sociální demokracie, která sama se pohybovala mezi konceptem té velké internacionální strany a tím národnostním pnutím a hnutím, které v rakousko-uherské monarchii objektivně vlastně propukalo. Teoreticky bychom měli skončit před válkou 1914, protože válce se bude věnovat samostatná přednáška. Tady jenom několik malých konstatování jako chutnávka do té jedné z příštích přednášek, kdy Masaryk, když v roce 1915 vyhlašuje vlastně ten boj Rakousku, symbolicky 6.7. na Husovský den ve Švýcarsku, tak vlastně ta publikace a ten základní programový dokument, který se pohybuje
z jeho pera po světě je Independent Bohemia, ne Čekoslovakia. Čili v tom roce 15 ještě Československo vlastně neakcentuje v tom veřejném prostoru, jde o český národní boj, byť se Československo a československý ty pojmy objevují uvnitř té brožury. A když se zakládá v říjnu 1915 zahraniční komitét, zahraniční výbor, ještě je to český zahraniční komitét a teprve v únoru 1916 se přejmenovává na Československou národní radu. Tady je přesně důležité vnímat vlastně i ten posun během válečných let. Nemůžeme do toho vstupovat tak, že jako třeba chtěla první republika modelovat dějiny, že k roku 1914 ty československé vztahy dospěly politicky tak daleko, že zcela logicky se hned spojili v zahraničí a začali připravovat společný stát. Tak to v žádném případě není. V případě Čechů šlo o nějaké spojení s blízkým národem, který by mohl vytvořit nějakou silnější hegemonii ve střední Evropě. A v případě Slováků, zejména amerických Slováků, o tom ještě budeme mluvit na jedné z příštích přednášek, šlo o to nalézt nějakou smysluplnou a prosaditelnou cestu, jak se odtrhnout od toho dosavadního uherského maďarizačního vývoje. Čili i ty důvody obou národů a jejich reprezentací, ať už domácích nebo potom zahraničních reprezentací, byly různé. Nebyl to jeden směr, spíše šlo o nějakou konvergenci různých ambic, respektive různých důvodů, proč jít vlastně do společného státního konceptu. Takže zejména ty Slováky v Americe bych nepodceňoval. I v té své prezentaci, co jste měli doplňovat, bylo vidět, jak velkou vlastně populační explozi způsobuje exil směrem do Kanady a do Spojených států amerických, kdy Slováci v Americe představují velikou sílu, ať už organizační, finanční a v konečném důsledku i politickou, kdy Masaryk podepisuje právě ty klíčové dokumenty se Slovenskou ligou nebo se slovenskými představiteli v zámoří. A oni jsou těmi skutečnými reprezentanty pro vyjednávání o vládě, kde ta slovenská domácí politika je vlastně během té války relativně slabá. Když se podíváme na to, kam mohly dospět vztahy mezi 80. lety 19. století a rokem 1914, závorka 1918, tak budeme tady mít na stole jako jistou pointu konstrukt jednoho národa, což byl čistě politický účelový konstrukt něčeho, co reálně neexistovalo ani v pojetí těch slovenských představitelů Slovenské národní rady, natož třeba Hlinky a jeho luďáků. Na druhé straně to byl významný mezinárodní konstrukt právě pro vytvoření jisté hegemonie místo 6 a 2 milionového národa tady mít najednou 8 milionový národ, který je významnější jak vůči německé, tak maďarské menšině. To, co musíme zdůraznit i přes kvalitativní posuny třeba toho roku 1907, 1913, je významná neznalost. Neznalost, kdy Češi neví o Slovácích, neznají jejich vývoj, ale v bledě modrém to bylo opačně. Pár slovenských studentů, kteří byli v Praze, anebo někteří političtí představitelé zajíždějící do Lohačovic, ale že by obyvatelstvo Horních Uher mělo nějaký významný pojem o Češích. Češi pro ně představovali v první fázi možná legie a byrokratický aparát, který nastupuje v rámci státu po roce 1918, zejména v tom bouřlivém roce 18 a hlavně 19 na Slovensku. Oba národy vstoupí do společného státu z různých a naprosto odlišných prostředí. Už jsem mluvil o legislativě, ale ještě bychom mohli mít samostatnou přednášku na ekonomické a sociální aspekty této různosti. Vůbec na národní povědomí, ať už jde o kulturní spolky, o školství jsme trošku mluvili. To znamená, tady se jde z různých prostředí, kdy ta české prostředí má třeba i politicky velmi výrazně stratifikovanou politickou škálu od konzervativců, sociální demokraty až k pokrokářům nebo národovcům, zatímco na Slovensku až do roku 1918 reálně funguje vlastně jenom jedna jediná Slovenská národná strana. Čili jsme v situaci různé úrovně vývoje společnosti, politiky, kultury a v konečném důsledku i ekonomiky. To, co bude sehrávat roli, vlastně můžeme už hledat a nacházet i u českých slovakofilů od těch 80. let 19. století a to je jistý paternalistický postoj Čechů k Slovákům, zvláště poté, co vstupují do společného státu a takzvaně musí Slovensko obsadit a v úvozovkách civilizovat. A pro Slováky to bylo velké téma a velký otazník při hledání vlastní slovenské identity, kdo vlastně budou v tom novém československém státě. Poté, co za sebou měli poměrně
ostrou maďarizaci a měli své zkušenosti s uherským fungováním. Teď vlastně vstoupili do zcela nového prostředí, které do značné míry a drtivě bylo úředně, politicky, společensky, kulturně tvořeno vlastně českým pohledem na svět a řekněme českým fokusem, jak ten československý stát má vypadat. Na závěr jsem si dovolil takovou odbočku. Právě profesor Roman Holec má takovou hezkou tezi o vstupu těch dvou národů do jednoho společného státu. A jsem to nazval trocha toho rodinného práva před uzavřením manželství. On říká, že než se uzavře manželství, tak podle rodinného práva je to veřejné svobodné prohlášení muže a ženy. Pak je to dohoda o společném příjmení a příjmení dětí a pak je to vzájemná znalost zdravotního stavu. A teď, když si trošku zahrajeme vtipně hru, že nejde o manžele, ale národy, tak otázka je, jak moc to bylo veřejné svobodné prohlášení Čechů a Slováků, že chtějí žít ve svobodném a společném státě. V případě slovenské společnosti mluvíme o nějakých spíše zámořských elitách a 30. říjnu 1918 a Martinské deklaraci, ale to by se ještě v podstatě asi v potaz vzít dalo. Pak je to dohoda o společném příjmení a příjmení společných dětí. Tam bychom se mohli bavit o tom, jak brzy se začal projevovat ten bohemocentrický pohled na společný stát a do jaké míry jde tedy o společný stát a do jaké míry jde identitně a mentálně o stát český. No a o vzájemné znalosti zdravotního stavu bychom tento bod museli konstatovat, že nebyl naplněn. Zdravotní stav nechme v závorce, ale spíše jde o vzájemnou znalost. Ta vzájemná znalost byla přesto všechno, co jsem v té uběhlé hodině řekl, byla opravdu na velmi, velmi nízké úrovni a začalo se to projevovat bezprostředně samozřejmě po té, co ten stát měl začít fungovat. Takže Češi a Slováci vstupují do společného státu jako dvě národní skupiny, které se vzájemně výrazně neznají. Tím bych dnešní přednášku ukončil. Budeme ještě pokračovat nejméně ve 2 dalších hodinách, ať už tématem vnitřního slovenského vývoje před rokem 1914, tak samotným podrobnějším pohledem na vznik Československa a v kontextu samozřejmě první světové války, kdy se podrobně podíváme na to, co bylo teď v závěru jenom tak naznačeno v několika málo bodech. Přeji všem hezký den.